ráno. Těžký bylo, že jsme začínali tím nejstarším Mikoláškem, že jsme začínali těmi vlastně nejtěžšími scénami. A protože jsem český herec nebo středoevropský, tak do toho ještě divadlo. Těch prvních natáčecích 10 dní bylo těžkých i v tom, že jsem se vracel na představení a musel jsem je odehrát. Tato je naše soudružky od predsedu družstva a ty je to žen z Kravína. Oni by ma jinak nepustili. Aj keď hovorili, že ste iba podvodník a šarlatán. Že vraj to písali aj v novinách. Těžký to bylo i v tom, že bylo zapotřebí maskéra. Jsme se spojili s René Stejskalem, maskérem, který se specializuje jako na takový jako zvláštní make-upu. A že nám nabídl, jak může toho Ivana udělat mladšího, staršího, jako v tom průměrném středním věku. A to zafungovalo výborně, teda dělá to jako skutečně skvěle. Já mám trochu zkušenost, co jsem dělala v Americe a ve Francii a v různých zemích. A myslím, že tohle je teda jako světová úroveň. Ale pro mě to znamenalo být třeba 2,5 hodiny předtím, ještě než se začne natáčet, sedět na křesle a trávit tam ten čas. Takže my jsme přijížděli na plac jako první a odjížděli jsme většinou jako poslední.